Nejlepší škola je příklad. Ty máš v hlavě nějaký vzor ženy a modeluješ jich podle toho. Jo, no, ty to jsou V podstatě je to chemický peeling. Tak ty, jsi takovej debil, já jsem mohla být Pařížanka. Mm, já vím, já vím, o čem mm. Tak to si i klientka rozhoduje, jakou velikost chce. To to nikdo neuslyší, to tak, ale že... ani k, tě, k těbe domů se to nedostane. Je, co zás vymýšlí, <laughs> A my milí páni, vítam vás pri ďalšom dieli Alma v Talk podcastu. A dnes je to krásné šťastné číslo 13 a preto je mojím hosťom velmi významný človek, kterého máme osobně velmi rada, protože se poznáme pán doktor Jiří Kučera. Páli vítám ťa tu. Ahoj. Ahoj. Jak k tomu 13. 13. je opravdu velmi šťastné číslo pro mě. Protože 13. května jsem udělal zkoušku z anatomie. No tak to si to úplně <laughs> fakt, vážně, no tak to je úplně famózné. Já tě dneska trošku preskušám z <laughs> anatomie, ale ještě na představení tvoje osoby. Uh, pan doktor Jiří Kučera z oboru plastické chirurgie, ale nie je to taky taký plastický chirurg. A teraz doufám, že to zvládnem. Mikrochirurg. Zameraná rekonstrukční mikrochirurg. mikrochirurg. Ruky taky. Uh, no, čím, čím jsem vlastně začínal? Na plastice. Ano. Takže přesně. Uh, vždycky nás bude jako zajímat. Uh, Ako tě ten život zavěl do tohto uh, krásného oboru? Dnes dá se povedať populárného, ale bylo to tak aj počas tvojich štúdí. No Určitě ne. Ještě jsem byl člen <laughs> tak <grupa. laughs> tam, tam, tam nám říkali na první chirurgické klinici ve fakultě nemocnici Volomouci, protože tam byl nějaký asistent Maňák a ten začínal s tou mikrochirurgií. To znamená přišívání prstů, rep, replantace prstů a tak dále. A my jsme trénovali to vlastně na, na králicích. Kdy jsme uřízli část chrupavky ušního bolce, sešili jsme tu chrupavku mm -hmm. a znova jsme sešívali cévu. S tím wow. jsme dokonce vyhráli takzvanou svočku republikovou, Byli jsme mm -hmm. na to byla studentská vědecká odborná činnost, byli jsme vlastně nominovaní na čestnou cenu Akademie věd a tak dále. Tak, tak, tak vlastně začala moje cesta k mikrochirurgii, Stal jsem se fanatikem a díky tomu jsem vlastně se dostal do Brna kde tam byl profesor Bařinka a profesor Bařinka byl takovým vlastně organizátorem mikrochirurgických replantací v republice. Postavil dokonce tak, takzvané replantační centrum tam v plastice, na plastice na Berkové. No a já jsem tam přišel a tam, jsme, tam jsem začal se učit, Začali jsme replantacema, já jsem dokonce obvolával hmm. jako chirurgii, aby aby mě to posílali, když jsem měl službu. No a pak přišly volné laloky, to znamená přenos e, tkání, například svalů, nebo e, kožně fasciakutání lalok, e, kosti, prsty z nohou na ruky no. a tak dále. Či to jsme, to jsme tam začali dělat a e, teprve e, až v Paříži, kde jsem vyhrál mezinárodní konkurs na na pracovní stáž hmm. profesoru Gilbertovi, po kterém jsou pojmenované laloky dokonce, skapulární lalok nebo přístup na odběr kostí na noze fibuli. Tak s tím jsem se dokonce skamarádil. No a pak teprve z toho institutu žuvené hmm. jsem se dostal na estetiku. Tak zobral si to turbo <laughs> velmi rychlo, jako <laughs> <rychlo, laughs> keby se to udělalo všetko ja, za jeden mesiac, ja ale se Musíš rychle, přesně, jako se ambulanci. je. Máš na 15 minut a další, no. a další, a další. Tak uh, Já děkuji velmi uh, za uh, tento. Zaujímavý repertoár, ale já vždycky si hovorím, ty mikrochirurgia, vím, poznám tvoje práce, či ich už sděláš na sociálních sítích, alebo určitě musím podutknout, že pán doktor má svoju webovou stránku www.jiri.kučera.com Ano, ano. A já si myslím, že by bylo fajn tam potom i ty práce nějaké pridať, protože ta mikrochir mikrochirurgia a vůbec mikrochirurgia i tej ruky je mm, velmi precizný obor, velmi detailný. A já, ty klameš tělom, protože jako jsi fakt tako dobře stavaný, jsi prostě chirurg. Ano. Hej? A, a toto jsou také ty Štrikovací no, práce, no, tam je práce. Tam je třeba jehlička u, té, u toho šítí mikrochirurgického, která propíchne lidský vlas. Nebo na milimetrovou wow. cévu po obvodě na vaš 8-9 stehů. Neuvěřitelné. Musíš pravidelně trénovat. Takže cit, ano, oči, ano. držaně těla. Ty no a sedíš a vůbec při té operaci, nebo <laughs> <laughs> stojíš 4-5-8 hodin podle toho výkonu. Musíš sedět. Uhum. Občas se zdeš vy, vyčurát. <laughs> Podržte mi ho tu. A to mě teraz vlastně napadlo. Já odlahčím tuto ano. naozaj odbornu tému. To je vlastně jako vyšívaní a štrikovaně. I děti to? Vyšíváš? Štrikuješ? Čo v škole? No, no to ne, to mě nebaví. To mě nebaví. Mě <laughs> tak... baví, víš, co mě baví, když prostě odebereš třeba eh, prst na noze. Aha, no, dobré. Pro rekonstrukci například palce, protože palec má hodnotu všech těch čtyřech ostatních prstů. Mm -hmm. Když nemáš palec, tak jsi jako opička. Jasné. Nemáš uchop. No, takže to je důležitý ten palec. Takže my třeba přenášíme, když je třeba, tak přenášíme z nohy. A teďka to odebereš mikrochirurgicky, šetrně a tak dále, přesuneš to na, na tu ruku, ale ten prst je mrtvolný, protože tam nemá cévy, že nemá tam krev, neproudí krev, prostě to odpojila. A, a teďka to je to pospáje. Teďka sešiváš ty, cé ty cévy, tam jsou svorky, a pak když povolíš tu svorku, uh -huh. a najednou je tam život. Wow. To je mazec. To je jako neuvěřitelné. iba no. m, taká ta otázka, protože sedíme si tu velmi pohodlně při káve. E, a koho prst? To znamená, jako, že vy ty zobereš palec na nohé. No, na, no palec nebo druhý prst. A dáš ho jako na ruku? Na ruku, no. Takže aj tak to, to jde. No tak to hlavně to jde. Tak to to tak to jde. Že no. vlastně trošku zo seba, e, no, pro seba. Z, no ano, z, z, vlastní prst tak. přeneseš z nohy na ruku. V případě, že vlastně došlo k nějakému amputaci. Amputaci, amputaci a je potřebný, takže no. tak to si věme pomoct. No to je té ale tam třeba jsou i různé, dejme tomu, jako měkký tkáně, svály přenášíme. Mm -hmm. kožnila loky laloky jako na, na stopce. To jsou, to už to je, dneska je to Mikro, už léta, co chirurgia, děláme, rekonstrukce, no. ty nás prostě opravíš. Ty jsi A... ľudský autoservis, dá se povedať. <laughs> ale to, to nejsou novinky, jo. to jsou už staré věci, které jsme dělali už před 20 rokama. No, ale já si myslím, že takto jako bežný sledovatel aj našich Alma v Talk asi do toho Nepřijde úplně do kontaktu a máme těch plastických chirurgů dneska spojených hlavně s tou estetikou a možná i s takými zákrokmi, které nejsou potřebné, ale jsou zkášujíce. Ale toto je podstata a význam tvoje práce, že vlastně nás aj opravíš. Takže už jsme Ano. Už se presuvaš do Brna, ano. to byla vlastně tvoja výzkumná část. Vlastně a jsem viděla, že jsi publikoval. A prostě ty si to potřeboval opravovat, aby to tak. dostalo nový život. A jsou čemu trendy například v té plastické chirurgii? Nemyslím estetika, jako co je také pro nás smrtelníků wow, že co vy už dokážete. No tak se čím dál čím dál miniaturizují jako ty laloky, že jo. E, to znamená, e, že se ty přenášené cévy se zmenšují. A přenáší se menší, menší věci, zase se vymýšlí různé třeba i stopkované laloky, tam kde my jsme třeba dávali eh, volný lalok, znamená, že, že se to odřízne celá tkáň a přenese a pod mikroskopem, ano, tak mhm. se dneska se vymýšlí, eh, nebo je běžný, jakože různý stopkovaný na maličké cévě a tak dále. Je to prostě pořád se pokračuje, ale nic tak dramatického se neděje. Ta mikrochirurgie je prostě pořád stejná, pořád se to musí sešit, pokud se jednáme o volný lalok. Akorát se vymýšlí prostě zjemnění těch laloků. Uh -huh. Takže já chápám, že jsi jako byl precizný, zjemňoval, objavoval a toto tě vlastně dovedlo aj do té estetiky, která je taká trošku těž by som podala precizná. Ale byla to tak trochu náhoda protože, jak jsem říkal, že jsem byl na tom na klinik žuvené s profesorem Gilbertem a tak dále, mm -hmm. zdokonaloval jsem se v chirurgii ruky a e, mikrochirurgii. No a já jsem měl trošičku volno jeden den a tak jsem chodil prostě po různých klinikách a přišel jsem na, na Sidneyho Ohanu, mm -hmm. který známe jméno. je nej, nejznámější asi dneska plastický chirurg ve Francii, estetický. No a já jsem mu řekl, že jestli bych tam mohla občas si chodit, jo, <laughs> občas <laughs> si se podívat. No a on říkal, ano, ale my máme ten systém fellows, když chceš tak jako tohle, jako můžeš tady potom pracovat a tak Musíš dále. Musíš si odkrutit ale, nějaké ale kolečko. Ale někdy si mě vyzkoušel, jo, a teď mm -hmm. přišel za mnou a říkal, a George, a operuješ? <laughs> a já jsem tam měl dokonce kazetu na hranou, kdy jsem měl u pána který, kterého vtlačil lis dovnitř, ale za, za, podařilo se to zastavit, takže měl jenom pokotníky to všechno jakoby zničené. A já jsem tam udělal na jednu nohu takzvaný čínský lalok z předloktí a e, svalový lalok na, na spodinu e, la, e, ze zad. A u jedné nohy, u druhé nohy, takže pacient se rozchodil, normálně by měl amputovaný nad kotníkem. A takhle se normálně rozchodil, tak to jsme všechno natočený na, na kazetě. Nožka, oho, oho, oho. a jeho odpověď zněla, George, a operuješ. <laughs> jsi <laughs> jo. myslel, že jsi mu jo. Proto, pro, Proč to říkám, že tam nikdo na vás nečeká, jo? A musíte prokázat, že prostě něco umíte, jo? No tak jsme tak nějak skončili mm -hmm. u toho, že nejdřív. Jenom asistovat a pak už jsem chodil do práce a měl jsem vždycky v předsálí. tam byli tři doktoři, Ráňa, Mares a já, a já jsem si dělal, že co operu. Samozřejmě, že pod jeho kontrolou, protože to byla jeho klinika. No. On se zúčastňoval každých těch operací? E, no, na začátku. Na začátku. No, a, a potom na ti už dal volnou ruku. A, a pak kontrola, jo. Mm -hmm. takže ideální. Pro mě ideální, protože já jsem povahově trošku chirurg. <laughs> e, takže ostřejší. Eh, takže pro mě ideální, že jsem ji jenom operoval. <laughs> to je pekné, to je no. tak velmi pěkně povedal. A my, jsem... my jsme mali vlastně možnost v Monaku ho stretnout. Ano, ano, ano. Po kolik rokoch jste se viděli? No, to jsme po, po nějakých deseti letech. Oba je stále mladicí. A co bylo prekvapivé, že na těba kryčal a poznal tě? Ano, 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 a jako George. No a tak jsme, já jsem potom teďka byl, e, protože současný francouzský velvyslanec, respektive ne, ne, český velvyslanec ve Francii, v Paříži, Michel Flashman. Mm -hmm. tak tehdy já jsem bydlel u jeho maminky, jako v bytě. Tak my se známe s Michelem, on je teďka v velvyslanec, tak jsme se domluvili, že pozvu i toho syny Ohanu na 28. října. Mm -hmm. Na slavnost, tam na velvyslanec, tak jsme tam byli. Wow. A on pak říká: George, pojď se mnou, ten Ohana. Jako, tak jsme šli ven z budovy a jsem si říkal, co se děje. A říká: Podívej se naproti, tam já bydlím. <laughs> Takže takový má blízký <coughs> vztah. Jsme domluveni pak ještě na večeři, že budeme chodit a tak. On se trošku rozrostl, že jo, má tam šest sálů, 20 doktorů. Však v rámci v... Paríža. V té jedné klinice velké, a. co má. Mm -hmm. jo? Však víš sama, že já jsem to potom řešil, protože mi tam nabízel, jakože že jsem tam Já mohla, jo. to tak teda cítím, no. že nám to tam někde zaspalo, že bychom tam no. mali vyrazit. To no klidně můžeme. no. To. se na takovou prestižnou kliniku. A i když musím teda povedat, že když jsme pri těch klinitách, mám pocit, že rastu i v Čechách jako huby pod aždy, No až Že se dáří, no. <laughs> že se tomu no. oboru. Uh, Samozřejmě, nejsou to hm, nemocnice, štátné instituce, ale e, hodně ty soukromné a investice. Je investície. to trošku kontraproduktivní, kontra protože už, už před lety se mě právě francouzští estetickí chirurgové, protože toho bylo tam moc. Říkali, no ale my potom jakože nevyděláme, každý má jednou začást nebo něco, to je mm -hmm. jenom ty velké kliniky a pak zbytek tak trošku paběrkuje, tak mám obavy, aby se to nestalo tady, že jo, taky, ale možná čas začít volat těch francouzských k nám. No, no, klidně, to Víš, oni jsou připraveni. Život to, to připraveni. je karma, takže jo, jo. oni jsou připraveni, že Já si jich tu kamaráda, pozveš jako hostující. Ten... Mm -hmm. tomu, tomu zavolám a zítra je tady. Ano, vím aj o tebe, že ty vlastně v té estetice si i v té plastické chirurgii, mikrochirurgii, na čo si siahol, tak nielen, že si úspěšně zošil, ale si velmi úspěšný v tom, co robíš. Jsi velmi kvalitný, u teba už jsou roky praxe, kvalita, precíznost a Děkuji. očakávalo by se, že presne v tomto trendě kliník, kedy si otvorí uh, doktor Kučera vlastní kliniku a bude na Václavskom námestí světit na všetkých obrazoch, ale mně se u teba páči, že ty se radšej jako venuješ tomu pacientovi na té sále, protože jsi si uvedomil, že už bys těba nebol chirurg, ale manažer. No přesně tak, přesně tak. To jsme no. rozprávali no, jo, jo, o tom, jo, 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 jo. že uh, já si to u těba velmi vážím. Na jedné straně, i když jako chápem, že jsi asi musel vela preglknout, lebo ty nutkání u teba jsou. Ty máš takové podnikatelské vlohy. Jo, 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 jo. Hej, takže. Já ja mám jakože myšlenky jo? A, a ty to <laughs> musíš zorganizovat. Oba... <laughs> a myšlenky to mi my spolu... Jo. Ježiš, to už je klinik a projektov. Jo. Takže, ale potom si uvedomíme, kde je naše město a v čem jsme dobrí a... Uh, myslím si, že, že, že to je fajn. Uh, Aktuálně vlastně i na tvojich stránkách je, kde tě můžeme uh, nájsť. A co jsou také tvoje aktuálné, bych som povedala, specializácie. Uh, je to ta estetika, nebo je to ještě stále i ta rekonstrukčná chirurgie? Už, už jako estetika. Uh -huh. e, tam je zajímavý ten spánkový lifting, jak dneska Tvoje specializace no, je spánkový ano, lifting. Ano, jak mnozí dneska říkají Foxy eyes, ale to je jakože dermatologové. Ale to, to, je, to, je, to, je, to je, to je obočí. My máme tady toto. Mm. No? Ale pro mě to není novinka, to spíš novinka je tady, protože zrovna jak jsem marketingové byl te... marketingové slovičko. Ano, protože mm. jak jsem byl teďka zrovna na té ambasádě ze Sydným, mm -hmm. tak jsme se tak bavili a mu říkám, že dělám ten uh, lifting temporal. A on říká, že tam, poval, tam, a, tam a, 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 a říká, George, ty tu souviens? Ty si pamatuješ? No? A říkám, no jasně, to dělám, protože to je vlastně jeho, to není moje, to je Sidney Ohana. Jo? Já se nebudu chlubit tohle. A proto, abych se odlišil jako od toho dermatologického Foxy Eyes, tak já říkám, že dělám chirurgický spankový lifting, protože já vlastně modeluju to pevné, pevné struktury pod kůží. Ne kůží, ale pevné struktury pod kůží, bych to tak všeobecně nazval? Tu se trošku zdržíme, protože ano. to je velmi zajímavá téma a dneska asi každý uh, trošku, uh, když ho dobehne věk alebo možná nějaká psychická nespokojnost, tak prvé rieši je uh, věčka, ale ty v podstatě to berieš zase, preciznější, že se pozrieš na toho to nejsou pacienti, klienta, Klienty, no, klienti, no. klientka. Ano. Uh, a vlastně někdy je prostě důležitější zdvíhnout tu a ten upadající vonkajší koutí toho koutky, oka. Zevní no. koutky, a nielen to tu někde eh uh, tady toto, toto, Tak toto je asi možná pro těch, co asi len skúsit. zkusit. A ty toto. No já, toto, toto. Já Ale viem, tam je o tam je ještě zajímavý ještě to, <laughs> že mnohdy i u toho dolního výčka, já, je tak je takzvaná taková pergamenová tenoučka, kužička cigaretová ano, ano. a tam stačí jenom, že se málem skoro jenom dotkneš ani nic neděláš a už to dělá tady toto. Tak musím říct, že v okruhu mě je vela takýchto dám no. a sama jsem z oboru kozmetického a vím, že už len krémík nestačí. stačí. Tak a to, já, a e, to je těž. To, tam jako e, operaci očních dolních víček tam já nedělám. Ale jedině, to jedině ve spojitosti tady s tím spánkovým liftingem. Když to, toto zvednu, tak vlastně nespůsobím jako by to ektropiu. A pak je ještě jedna věc, <laughs> eh, co dělá, myslím, na Floridě jsem to zaznamenal, možná někdo jiný, kdy tam to dělá s, s laserem a ještě nějakou kyselou hilarnovou, eh, když máš nadbytek trošku těho, toho dolního výčka, ale pod tím dolním výčkem dolů, Máš takovou kapsu. Ale to tak. už není dolní víčko. To, to, už, to už je nadbytek kůže jako střední mm. etáže a ten tady právě taky opravuju tímto způsobem. Jo? Takže to jsou takové zajímavé věci. Takže přece ale je to už level vyšší, že nielen ako keby tie výčka, ale už, keď tam treba odstránit a víme, viem, o čem uh, hovoríš. Každopádně je to o konzultácii. Nikdo se nemusí bát, Ide na tvoje stránky, tá, tak, tam tá. máš kontakt ano, toho, je, a vím, že ty jsi konzultáciám velmi ústretový a je potrebné každý ten moment uh, rozdebatit. Protože já ja sama vím, že mylně si myslíme, že má trápí obrazně povedané něco, ale vy to vidíte jinak, kde treba uh, zasáhnout. Takže tak to... očné věčka, ale vrátím se k tomu no. spánkovému liftingu, protože uh, já se přiznám, že poznám dámy, které absolvovali u těba uh, tento zákrok a že wow, já už se těším. <laughs> <laughs> no, ne, nepotřebujete. Za ne, zatím děkuji, děkuji, ne, děkuji. děkuji, zatím ještě trošku počkám. Ale uh, určitě určitě bych se zvedla tebe, to je jako jednoznačně, protože to je tu v Čechách tvoje specialitka. Možná i na Slovensku, samozřejmě sledují nás i dámy na Slovensku. Spánkový lifting, přijdem k tebe, konzultácia. Pochopila jsem, že máš rád to jedna plus jedna, takže rovno k tomu robíš aj horné věčka. Pokud je třeba, tak všechno. Nahromad. Pokud je třeba, tak vlastně jedným ano, zákrokom ano, ano. to urobíš. A kolko zmeně funkční? Jeden den? Dva dny? Tři dny? No, pokud, to, to? pokud se jedná pouze u spánkového liftingu, tak klientka odchází, mám to tam třeba na těch webových stránkách nebo tady na, na, na flešce, a je to ideální hojení, tak to skoro nepoznáš. Jakoby, mm -hmm. jo. Někdy dochází, kdy tam praskne trošku žílečka, tak dochází k otoku. Paradoxně, když třeba dělám horní výčka a spankový lifting, tak má třeba o to tady dole, jo? že to sjede dolů, ale dejme tomu do týdne, ale jako když je ideální stav, tak jeden, dva dny e, jízva je ve vlasech, takže tam není vůbec nic vidět. To jsem to, to přesně no. smerovala sem tu no. otázku, že čeho se mají bát, protože tam nejčastěji vidím neinvazivá versus tyto zákroky, že se všetci bojíme té jazvy. Ano, ano, bojíme se bolesti a bojíme se jazvy. Takže spánkový lifting nemusím si představovat, že jako... Je bude jízva. Ne, že bude je, vlasech. Jízva. Ne, je ve vlasech. No. Kdo má vlasy, Ale, není to, vidno. to si správně řekla, jako, že ta neinvazivní a tak dále. A proto my vlastně dlouhodobě už spolupracujeme. Nejenom z toho mého prvního jakoby motivačního důvodu, znamená, že jsem synek lekárníků. <laughs> otec lekárník, děda lekárník, praděda lekárník, pra, praděda byl městský chirurg v příboře, tak to mám z toho zdravotnictví. A já vlastně jako malý kluk, tak jsem chodil do lekárny za tatou <laughs> a tam jsem si míchal mastičky, tak to mám prostě jako blízko k tomu. A druhá věc je, že to vidím u sebe v práci protože tam je zásadní věc. Když třeba děláš facelifting, tak u faceliftingu vytahujeme nadbytečnou kůži, ale nespravujeme kvalitu té kůže, znamená povolenou kůži a s malou elasticitou. Ta malá elasticita tam zůstává. Jo? To znamená, když já vytáhnu tu kůži, tak se někdy stane... Někdy i častěji, že ta kůže prostě je povolená znova a zase, zase klesá. Uh -huh. Takže já zásadně u každého faceliftingu, však to dobře znáš, že vždycky vyžaduju, dokonce já jim teďka dávám i ten, protože hodně těch Němek a jako Švýcarek dělám, uh -huh. takže tam je Vekarbon Germany, jo? ale kolikrát jsme posílali tady hlavně za tebou a máme i různý Fotky a, a, a klientky, které to absolvovali. Byli jsme dokonce v Dubaj spolu. Ano, a dnes už máme vlastně i novinku, že jim uh, rovno můžeš dát balení na tři doma. Tak, super. Protože jo. ty si ten obor znovu posunul před. A tam bylo zajímavé, že stav, jak to bylo vysíláno v Dubaji v televizi, tak opravdu mě chodilo nějakých pár měsíců, že chtěli protokol po mně. Jo. No. no takže do Prahy, já tě zajímavé. zaškolím 100 000 no. do <laughs> Jedenkrát ročně Dubaj, k tomu. Takže to je zásadní věc, proto je to důležité? To není tak, že my se známe, jo? což mě těší, že prostě Taky. takhle, jo? ale je to i důležitá věc jako spolupráce. Je tam mezi námi ta odbornost a ta spolupráce. Je zásadní věc. A my, v podstatě my jsme ty překopnici, že jsme karbon objevili a doněsli na o, český trh a překopali. Já prekoupali. si tě můžu přiznat, když jsme šli kolem toho, tak jsem si říkal, co z nás vymýšlí. se <laughs> Protože to byla černá mast, já si nevím, co. A ty jsi nebála jít do toho? Ne, tak já jsem trošku odvážnější v naší no. pracovné skupině. A pak že? jsme se potkali na večeři, že? Aha. A, to a já jsem som bola... tě malem nepoznal. No, to už byla, kým jsem mě prehovorila. <laughs> Ale to už byla uh, vlastně... Po aplikaci, ne? Po, aplikaci. Ano, po aplikaci, tak, no. že jsem se nebála do toho... V podstatě je to chemický peeling, to um, stimuláciou uh, kolagenu. A ty si to viděl, že nástup účinku no, no, no. je poměrně rychlý a ještě je důležité tři týdny používat. A zlepšuješ tak, urobíš, ale nabudíš zlepšeně kvality tej pokožky tým, že ji urobíš průžnou. A ještě se so zase vrátím, alebo jsme asi rychli trošku na našich poslucháčov dnes rozprával si o ďalšej metóde, alebo zákroku facelifting. Ano. A to sa bavíme asi od tejto partie hore. Krky, Krk. No, robíš. No no, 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 A keď jsou tam už ty vačci, taky ty ty má vačky povadla. Říká se trošku. tomu sisel. Sisle? Odborným názvem siseliky. <laughs> a když ty sisliky, že už nic, ani gumička do vlasů nepomůže, tak uh, je čas a to není spojené s tukom. To je, že přirozeně ochabuje ta pleť. Nejdřív ochabuje sval. No, Ochabněná ochabně sval A pak prostě ta kůže. Pak je důležitá, to je normální přirozený proces, jo, že vlastně ztrácí elasticitu kůže. Hlavně co, co vlastně pozoruješ u těch mm -hmm. starších, když stárne kůže, mm -hmm. tak je tam e, ne ani tak hluboké vrázky, ale že ta kůže je povolena a tenká. Tak. To je to nejdůležitější. V podstatě stěnšuje no? se, uh, dá se ten tkanivový priestor. Tak. A nestačí už voda, nestačí už čokoláda. Už, už prostě, prostě jde o kolagen. Tak, protože teďka dneska máme jakoby několik druhů těch faceliftingů, jakože od těch malých, jakože třeba různě v lokále a tak dále. To robíš? No, jako, robím to samozřejmě, když umí člověk v celkové, tak v lokále umím, ale já to moc, jako, nepreferuju. Ty už ke tak reznu, celě. Ra, radši, radši preferuju tu neinvazivní, uh -huh. nejdřív, třeba uh -huh. těch 30, 40, a pak, když už tam je, jako by, náběh na ty sisliky, tak, tak já to mám rád udělat pořádně. Znamená, jo, že, má použij, dobré, Že, že to daj. uvolním, uh -huh. jo, a teď je třeba vytáhnout ten smáz nahoru, Teďka e, tam je jako hodně velký... Ale zase nemám tu jazvu, nemusím stávat. Ne, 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 to je všechno tady. To zase je všechno decentně, tady. Někde schováš. Například, e, jako kdysi facelifting se pozná podle toho, že měla jízvu tady před uchem. No právě, že no? to u každého Já bylo Já už to 20 vidno. let dělám podle jeho Ohany, mm -hmm. kdy to dělám tady v tom rantlíku, tady na tom okraji. Že jo? A dneska je to jako, že jako považuji za nějakou novinku. Jo? Takže mm -hmm. Ty to, tam vlastně to musím hezky se zastat syny Ohany, ten už to hodně dlouho předtím vymyslel. A Je možné tento zákrok opakovat? Reoperuješ? Jo, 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 určitě. Protože to asi není to trvalé. Záleží teda, kdo přijde a v jakom je není. stave. Ano. Ale když nadělej seba no. nepočuje, nepečuje, tak je možná reoperace. A to se právě zase vracíme uh -huh. jako k těm mastičkám, uh -huh. kdy po té mé operaci je nutím na ten vekarbon a zároveň říkám a kolagen dovnitř, to znamená tu tekutinu nebo, pu, nebo mm. prášek, a Ažu. zároveň výborná, výbornou kosmetiku, například doktor Grandel nebo Firis a nebo mm -hmm. nějakou jinou, na kterou je zvyklý, ale toto vím, že funguje, tak pravidelně už se stanete klientem a pravidelně, a je to muž nebo žena, i muž prostě musí navštívit, mm -hmm. protože se musí zlepšit ta kvalita té kůže. Mm -hmm. A dneska právě to je to zajímavé pro mě, že ta kosmetika, nebo ty kosmetické firmy, jo, už jdou přece, to jsme se víckrát i o tom bavili, Napředu tam, tam ten je vlastně tým toho Valeria v Promo Italia, ve tam, je, tam jsou super chemici. Jako, ano, ty jo. jsi má vlastně možnost se, se s nimi to, je na, na intracelorální, v vnit vnitrobuněčné úrovni už, jo. Takže proto jako já jsem v podstatě jako fanoušek tady toho, jo. Tak, děkujeme krásně, jo. ty věže, já s mě nepřijdem. A že my jsme těž velmi jako, citliví na to, protože no. m, povedzme si otvorenie, trh je uh, plný aj blbostí. A trh, trh je aj no. uh, presitený možná, jako se hovorí, nekvalitnými uh, doktory, alebo, m, ako se to u vás povede, operují, aj, keď, Například ta atestácia tam ještě je, dnes je ten svet trošku taky pomílenější. Mm, mm, mm. A já uh, vždycky hovorím, sleduj toho lekára, sleduj tie kroky, roky odpracované, uh, jak sa vzdělává, kde chodí, ty sám si publikoval. Přesně ty hovoríš, že to je náhoda, ale já vím, že to není náhoda, to je chuť zlepšovat se. A ty umáš máš jo, jo. a ty nemáš problém, že mal si volný čas, mohu si ísť na kávu, ale ty jsi si šel pozrieť kliniky Verím tomu, že to náhoda nebyla, že jsi šel rovno za Ohanou, protože byla nejlepší. A prostě zdvihl si zadok a išel jsi si za tím svým životem. A tam že... bohužel Jak jenom ještě k tomu, jako k té osobní věci. No, no, pojď, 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 nás to zajímá. Já, já, já jsem vlastně jakože z té Paříže se nevrátil jako na kliniku jakože do Brna, ale lanařil mě tam do Olomouce, mm -hmm. e, e, doktor Hartl, a já jsem musel být, že tam se vrátím jakože do Olomouce. A pořád volával, pořád volával. A já jsem prostě ne, nemohl říct ne. A ten Ohan si myslel, že když já odcházím, jsem mu říkal, že odcházím do Olomouce, ano. tak on si myslel, že, že to dělám schválně, že chci víc peněz. A mm -hmm. no, já jenom jsem je si a Já jsem říkal, a teďka dcera, baronka, jako, když jí to jako vykládám, tak říká, tak jsi takový debil, já jsem mohla být pařížanka. <laughs> <laughs> no, jsi mi zamával ten životem, ale myslím Ale si, že jako všechno je, jak má, být, má jo. Život, to, ale já jenom, já jenom, jenom tak jako do, kreslení, prostě jak člověk se někdy rozhoduje, jo, jo. Když dneska je, je v Londýně, tak není v Paříži. Syn zase je právník tady v Praze, tak to mám tak různě. No. Těž si to pěkně děti zariadili, ale vím, ale... že se jich smeroval správně v rané výchově. No spíš já uznávám jakoby že tím příkladem protože já jsem až neměl tolik příležitostí jako je lichová trošku v Paříži. Tak, <laughs> to, to to nebudeme to, rozoberat, jo, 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 jo. To nebudeme necháme ať na hormonem geniálného to, plastického. To je to mamka jako učitelka říkala, hmm. že vlastně největší nejlepší nejlepší škola je, příklad. A to myslím, no. že tam ty děti vidí a že to ocenia. a uh, že jsou. No. A to by mě ale zaujímalo, taky když jsme na takéto úrovni, že jsi nám no. spustil do svého osobného života. Uh, už jsi si vylepšoval děti? Že ne, ještě ne, no ty by mi dali. <laughs> <laughs> že jako, že tati potřebovala aby som tu, alebo syn, tati ne. tuto mi to trošičku, aby ne. som na sude vyzeral prísnějšie. Ne, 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 to, to ne. to on dělá obchodní právo, takže to spíš, aby možná atraktivně vypadal, ale to vůbec nehrozí. A teraz má napadol taky ten opozit. Všetci chodíme, vyhladáváme tě, ťa, ťa, protože ako, dobré, máme nějaký zdravotný defekt a chceme se cítit lepšie i po psychické stránke. To je vlastně jeden z hlavných důvodů, proč si tu v našem Beauty podcaste, protože vďaka tvojej práci jsme krajší, ale i po psychické stránce. Ty v podstatě nám pomáháš. Někdy se asi objavia v, u těba v ambulanci lidé, lidi, kteří to nepotřebují, ale no, chceli to je, by... <laughs> to je asi těž taková zajímavá kategorie A zajímavé. to by mě zajímalo, jak ty při tvojej povahovej čertě, no. keď se ti tam zjaví... Někdy je problém, no. Dobré, nazvíme ji bambulína. No. A ty věš, že aj tak by byl průšvih. Ne, co, co můžu tak jako sledovat, že jako tady v této jako napnuté době, mm. problémové době, tak jsou některé i ty dámy čím dál víc problémovější, že mají problémy jakoby s nějakým problémem vlastním tělesným. Ještě hlubší. jako v... jo, a, a víc zažraným jako do hlavy. <laughs> jo, a, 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 pak jako je to složitý jo, jednak opravit, když to je úplně jakoby nereparovatelný, tak pro, neoperovatelný, tak jako, že neoperuju, ale Někdy se stává, že i po té operaci, no jo, a takhle, takhle, ale to je to mají všichni estetickí chirurgové, jo. Akorát, že to, je, ne, tě... že, to, že to je trošku intenzivnější dneska se mě zdá. Že si k vám víc dovolujeme, si myslím, jako kdyžsi. Jednak dovoluje, si... jinak Hlídáme No, ti mladí jo. jsou nároční, jo. Mhm jakoby psychicky, že tak a tak a takhle a nenechají si až, až, až do hysterie někdy to jde. Čili, ale to je ta, to a přijdu ta... už aj k těbe s postupom, jako to máš urobit, no lebo sam, oni to viděli už na chtěli, o, no. YouTube. Takže někdy, někdy to, je, to je ta stinná stránka tady této věci a taky existuje. Jo? Takže to zase je dobré, abych to zaznělo, že to není jenom... Že té... to těžně je jednoduché. Pak. Jo a, no. a ještě, když jsme tu uh, rušili termíny, dovolí asi i u vás, Určitě, že teraz je určitě. taká doba, že Do, mám pocit, jo. že je toho viatr jako no. Že sí. u teba, hej, dobrý den, nestihla, som nestihám, jsem v no, koloně A už jsem no. si to rozmyslela. No, já jsme, my jsme, se těšili, že, že když je v Německu taky krize, že přijdou tady, že tam přijde střední střední vrstva, protože zatím co děláme tady tak to není, jo, tak, ale zatím jako pomaličku se to zlepšuje. Protože mám kamarády, kteří mají hotely, uh -huh. jestli to můžu říct. Jo? Můžeš, jo? Pojď, jasně, to můžeš podat všetko. A, a Já se tě potom zpítám oni mají, oni mají prostě tu zkušenost, uh -huh. že ta klientela jo, pro tu, pro ty nej, nejlevnější jakoby pokoje Ano. tak je zároveň e, nejnáročnější a nejvíc si stěžuje. Jo? A my to vlastně máme podobně. Jo. jo? Chápem, že chcete, ale necháme to tak jako nevyslovené, jo, protože jo. každému teď to už no, no, mezi riadkami je větší. No. Teď je to bohužel no. dneska uh, tak uh, a asi je to v každém v každom oboru, že no, no, no. Uh, Otázka, že on ani nemusí být vysleně chudý. Len je lakomý například a Třeba. aj tak dá no, jo, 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 nejméně jo, jo, jo. a chce no, jo, jo, nejvíc. Jo, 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 přesně, nechám by se zeptat jo. a zpítat. A aj tak bohužel ještě není je spokojný, tak. že tam není ta pokora. A zároveň v éře tady různých počítačů a umělé inteligence mm. a umělé vytvoření pooperačního stavu, jak to bude vypadat, tak to je prostě jako velmi složitý. A tak, jak Sydney Ohana to nikdy nedělal, já to taky nikdy nebudu dělat, že přijdeš ke mně, já si mm. tě vyfotím, mm -hmm. dám, tam, dám to do počítačového programu a vytisknu ti, jak budeš vypadat po operaci. No to je prostě. Ne, daj bože, <laughs> ke to tak nebude, <laughs> no, tak, bože že to tak nebude, Jirko. Ne, daj bože, že to tak jo. nebude. Takže přesně, i vo vašem obore, minule jsem s hostem rozoberala umělou inteligenci, vo vašem obore jako to může být jedině, že si tam. Po, uh, upravíš po operaci. Jak, po jak, operaci. Jak, jak dopadne, ale to já nikdy nebudu dělat. No to, to bylo jako kdysi, si, jak budou vypadat to, tvoje vlasy. No, no to, to nejde. To, jako, to, to, jo, to nejde, každý, jsme velmi každý se hojí jinak, jo, uh -huh. každá tkáň se hojí jinak jo, a já vždycky zdůraznuju, že to, že to není jako že symetrizace na 100%, jo, ale že pouze vylepšíme, uh -huh. vylepšíme to slovo, vylepšíme. Uh -huh. To neznamená, že do 100%, ale vylepšíme ten stav. Uh -huh. Prostě také to slovičko, dámy, uh, nebojte se toho. Některé věci už... Uh, kolkokrát já vidím, že ta neinvazíva, len ten strach možná z jazvy alebo z toho, že by nefungovala pár dní, což už dneska není pravda, ne, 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 no. uh, prehluší to, že raději jde třikrát na nějakou neinvazívu. Někdy no. je to i hlupost, někdy to nepomůže. Tak na začátku je to v pořádku. Uh, Ale nikdo už nepově, že to no. je možná měsíc dva, tři max. To jsme se bavili o tých, no, ano. O těch no. lištičkách. A já jsem to, to bylo jako z his, historických je zajímavý, že když ten Aptos jako, e, z té Moskvy prezentovali, e, jako tak to prezentovali poprvé v Paříži na kongresu. Ano. A já jsem tam byl, jo, tak jsem to poprvé a viděl jsem reakci tady těch e, slovutných profesorů a všechno, tak se takhle na to dívali, byli ticho, a byli strašně překvapení jako tady tímto. Jo? Hmm. Pak, pak na dalším kongresu pak už ukazovali, že už to kdysi někdy, já nevím, v 19. století jakési smyčky. A to bylo smyč, to byly smyčky. A pak se to vyvinulo tam na ty šupinky. jde potom, potom kolem ano, a tak ano. dále. Čiže všechno se vyvíjí, jako, jo? Hmm. určitě to jde správným směrem. Dneska se hlavně klade důraz v té neinvazivě na tu elasticitu, na ten kolagen, na probuzení těch buněk, ať to Prečný tvoří tady. znova. Jo? Hmm. Ale nicméně přijde doba nekompromisně, kdy prostě je to třeba říznout, jo. Trošku to oddělím. Tak oddělím, preč, oddělím a oddialím, a trošku trošku to oddialím. Vyhájím se trošku, ale tak každý no a, a pak je zase, ano. zase výborné, jo. že ten výběr je dneska velký. Každý si uh, může vybrat, ale musím podat, že odkedy se i my poznáme, vím, že mám a ja já osobně jiný nahlad na tu plastickou chirurgiu z pohledu estetiky, že se fakt toho člověk nemusí uh, bát. Dali jsme si oči, dali jsme si spankový lifting, už si mi to tu krásně vypnul, ruku už mám, palet už tam mám, krčiga dekoltík, to si no. myslím, že začínají být velmi populárné teraz no. a moderné formy, protože tu už ještě nějak zakryje, alebo se o seba starala. No, a to pak dobehne. A tu nás <laughs> no, to pak dobehne. A, to je právě ta met... a ide leto. Tak. A metoda, a kde jsem se to naučil znova Sidney Ohana, kde mě, naučili, mě, mě, učili jako na, na, klinice, mě učili jiný přístupy, jiné, jiné, jinou cestu. Mm -hmm. A tam se značili jinou cestu, která je, není nebezpečná a která to uvolňuje celý a vypíná. Jo? Takže máme tady nějakou tu, jako už je jich víc, ale třeba, že když byla nějaká slavná zpěvačka, která musela nosit ty šátečky kolem, že jo? No tak dneska se to dá takhle krásně vytáhnout a dokonce když to takhle vytáhneš, tak máš i ten dekolt tady, jakože na ale... Já nevím, či nám prezradíš, ale prosím tě z toho krku a dekoltu to, kde schováš. No ho říznu. Je ty to. No. Aha, a já zvu. Tady, vzadu. Tady, tady, tady. tady. <laughs> to mi teda super taky ten vtip, že jako to je takový, že já hore jak vysíš. Na šroubek, no. Co to znamená, že mi zdvihneš i prsa? <laughs> Už to vidím, no, to může, jak ale, to zvíhaš? Ale to bychom se potom museli, já nevím, jak máme čas to bychom se museli bavit o, o tom quick quickliftingu a takhle, že, že oni to to určitě uvidíme nedělají tady, ale já to dělám mm -hmm. dál a to jsou různý další takový eh, ale logicky, jakože máš na výběr to nebo to nebo to, ale já to mám logicky v hlavě, hlavně o tom musím být, proč? Ano, ale tak no. teď napadlo, že já ja vlastně nemusím přiznat, že jsem byla na prsiách, ale můžem povedať, že jsem byla ale na vypnutí krku. <laughs> ano. Ale... <laughs> <laughs> a vím, že ty ještě, a budeme to mít a před asi jako takovou poslednou, oblíbenou letnou tému, a to jsou ty liposukcie. Aha. A to už jsem viděla, že to už je makačka teda, to, jako si na sále, préno. vůbec ně, jakože 20 minut a dovideně. No. Uh, ono se to nezdá, ale je to naozaj velmi nebezpečný, jako zákrok. Nějako nebezpečný, ale že... Uh, náročný. Fyzicky. Náročný, no. fyzicky, i pre teba. No, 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 určitě. A, a robíš ty vosy pasy. Vosy pasy, ano. A vosy pasy, rád, vosy -pasy. No. Protože to je hrozně efektní. Jo. No? Protože tím pádem se ti zvětšuje opticky i prsa se ti zvětšují. A, a ty už máme vyplé, je... teď je vosy pas. Pak ještě, co, co je zajímavý, eh, jako nad kolenem mm -hmm. Ale nad, zev, nad, kolenem zevně. Mm, já vím, já vím, o čem mluvíš. Mm. tam, když si jsem to nedělal vůbec, <laughs> ale teďka do toho jdu, jo, a, a, je to prostě, to je fantastické, potom, když je ta kůže, ale upozorňuji klientku, že se může stát, že ta kůže se nesm, nesmrskne, nezmenší, Jo, že to já neovlivním. trošku, tam. A pak můžeme to, ano, však takhle spolupracujeme. Pevně no, a pak máme ještě takzvaný bod K, protože je bod G, to je Marco Gasparotti, to byl šéf italské společnosti, kterým jsem se znal, nebo znám. A ten si myslel bod G, jako Gasparotti. Já jsem si asi vymyslel tady zepředu... Eh, jak, jak jsou čísla? tak tam mám bod K, to je K1 už, a ty zevní, K, zevní kolena jsou K2. Jo? Kučera jedna, kučera dva, <laughs> ano. ano, to mi je jasné. A, tyko, a to fikněš, preč, hej? Od, odřízněš o, ocaju, to, odsaješ to, ten tučiček tam, no, a, no. on tam, mm, on se tam no. rád ukladá. Jako, kdyby, si tady takhle mohla šáhnout a viděl, šáhni si tady, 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 na to. No, šáhám, šáhám. Je to? Tak to je ocel, To je, A co si dělalo? A, a udělej ty? Víš, to je takhle ten měkoučky. a no, udělej to mě, jednak to mám nadbytky. To je... Já nechcem doslépat, že máš to tvrdý. No. <laughs> a proč? No Jak protože to je když takhle držíš kanilu a takhle třeba vem si, že hodinu takhle, hodinu a půl a to samo to mám tady, jo. Máš kanilu, jako to je třeba. Kisována kanila a holka, nemám to kanila způsobí. A takhle si představíš, že to takhle to držíš mm -hmm. a takhle odsáváš. Tak makačka. Protože mm -hmm. jako, tady ten znožený sval máš vy, vytrénovaný. Protože není to, není to opravdu jako pro eh, jemnou ženu, která se zhledla v estetické chirurgii eh, a ráda dělá malé, jako, jako hezký výkony, mm -hmm. jo? tak to není. Hot yoga je to pro no, ně. To je prostě makačka je opravdu makačka fyzická. Velká, fyzická. Mm. Kolko trvá taky zákrok časovo? Liposukce? Uh, liposukce. No záleží, co děláš. Já většinou dělám, když třeba dělám Ruko. břicho, tak nedělám, nedělám jenom břicho, ale musí být vždycky břicho, boky, záda. Protože když Na udělám, jednou? No jasně, no, tak já to dělám v celkové. Tak ten plavecký kruh tak. objedeš celý. Protože logicky, když udělám břicho... Mm -hmm. A neudělám boky, tak mm -hmm. opticky zvětším boky. Vosa, ale zvětším Takže musím boky. udělat tohle. Že točí mm -hmm. Oblast, břicho, boky, si jdu záda. si to tam točíš, jak na grile to prasátko <laughs> no a, to, a odsáváš tak, tak točíme, ty to tam A je to celková anestéza? Jo, já Spíme. preferuju celkovou. Jako, jo, mm -hmm. Jsou samozřejmě v lokále. Ten lokál něk, Někdo to umí dělat, nebo já nedělám ze sebe frajera, jakože jenom celková. Ať si někdo, ať si vyberou. Já dělám jenom celkovou protože mám v tom komfort, klientka má komfort, prostě probudí se, má na, sobě, má na sobě kalhoty. Ten lokál má své, své Taky rizika, že máš nějakou maximální hranici toho lokálu a tak dále a tak dále. Jo? Ale dá se, jako, protože vím, že hodně, hodně žen, zejména mladých, slyší na ten lokál. No, tak mm -hmm. to, na lokál. A my jsme měli asi zaužívanou takovou milnou informaci. ty nás možná z tohoto mitusu teraz vyveděš, protože, jako si povedal, že robíš bruchy, brucho, i ten pás, i vlastně stěhna, že jsme mali za to, že můžeš jen jako keby určitou milý litráž ano, no, to toho tuku zobrat. Jako, a to to už sně v litre, <laughs> když nás jako no. takto otočíš, no. takže je to no, za, záleží, jak, tak u tebe bychom litry až tak nepoužívali, ale jsou dámy, které jsou, Sme jako, česně? jsou, jsou, jsou jako by mají víc toho té tukové tkáně. Takže musí při zopakování, alebo to tak trošku no, lehce? A to zase musíš konzultovat, co vlastně chce. Jo? Je taková, tak do pěti litrů, jo, je, jako Aha, se dá vidíš, já jsem odsál, byla v tom, že se vždy hovorilo do dvou, no. je tak zdravé. A, a teďka já konzultuju třeba při, vni, při vnitřních stehnech, jo, když mm -hmm. se ocává, Tak většinou to je, máš takhle vnitřní stehna a, a musí se s klientkou dohodnout, jo. Můj, co chcete, dvě možnosti. Buď to odsávají jenom trošku, mm -hmm. e, protože když to ocáju hodně, tak tam bude, budou kožní nadbytky a uvidíme, jestli se ta kůže smrskne, zmenší, anebo ne. Když se nesmrskne, tak bychom museli udělat lifting, jakože jízva v prostě <coughs> Ubrať třísel. to, ano. Uh -huh. No a ona se vybere, buď, buď to uděláme jednou uh -huh. a za nějakou dobu zase podruhé a zase takhle, anebo najednou a uh -huh. uvidíme, jestli se smrskne, anebo ne. A zaujímavé by ma, podle čeho vlastně rozhodujete, jak tu symetriu v té tváři spravíš, alebo jak urobíš to brucho, alebo ten vosí pas? Máte k té symetrii nějaké vzorce, alebo jdeš pocitovo, alebo ty máš v hlave nějaký vzor ženy a modeluješ jich podle toho? No, já, bych, já, bych, já bych s termínem <laughs> symetrie, jo? To je, to je kianit pro estetika, jo? To je kianit. Já jsem tě trošku Protože. <laughs> Nic. nesymetrizujem, zlepšujem jenom, jo? Protože to se nejde zesymetrizovat tělo a každý člověk jako je jak nesymetrický. Jo? Mm -hmm. Každá žena má jiný prsa, nemá stejný prsa. Když se podíváš na obliček, máš každý jiný oko, například, mm. jo? Není to úplně symetrický, jo. Takže, jakoby, termín, jak si vymyslíš tu symetrizaci, nevymyslím symetrizaci, vymyslím zlepšení, jo? A... Když máš anatomicky daný základ, tak já ho nezměním, jo? či jenom vylepším, to znamená Vylepšiš, vytáhnu. Upravíš. U těch prsou samozřejmě, jakož jsou různé metody, modelace, nebo u těch augmentací, zvětšení prsou, tak to si i klientka rozhoduje, jakou velikost chce. No, tam je, ale to bychom mm -hmm. museli potom dělat v Jasně, to si můžeme dát zase sebou no. doce. A to by mě přesně zaujímalo, tvoj ideál ženské krásy. Máš, kdo je tvoj, koho jsi mal v děničku nálepeného? Vzpomeněješ si? Já to bude měl, určitě já nějaká francouzská. Já jsem měl Sophie Marceau. Uh -huh. <laughs> Sophie Marceau. E, to jsem dokonce dostal, po, jsem byl v té Paříži. Tohle, no, pak ta byla celá, Izabel Adžaný. A, a tak je hodně, hodně, hodně. Co je důležité, e, já to. Já ti to v soukromí bych ti to řekl. Musí, musí, <laughs> nikdo... musí ta žena vonět. Ale to naozaj nikdo. Musí to žena vonět. Toto dobře. nikdo neuslyší, to, ale tak, ani u že... tě, těbe domů se to nedostane. To sa, můžeš Postalaš spout, se postavit. <laughs> <laughs> no. Jednoduše řečeno, žena ti musí vonět. Žena ti musí vonět, jasně, ale já jsem se víc méně o tom fyzičnou... Já to mám trošku jinak, mm -hmm. protože já když přijdu... Já, Domů? Přijdu, já to mám jinak než, než ostatní chlapi, jo? protože když se podívám na ženu, tak já ji vidím de facto trošku nahou, jo? protože jako za ty roky, když ti přichodí stovky, stovky žen oblečený, pak se sflikne a pak zase oblikne a jde, tak ty už, jakože to už Máš ty tam to tam prostě jako To je profesionálna deformace. Tak, například třeba mm -hmm. nemůžu, protože když vidím nahé tělo, já se, když jsem na koupáku, tak já se dívám, do, já se dívám do, do stropu nebo do vody, nebo do boku, protože jakmile se zadívám jako a na už to nahé víš. tělo, tak mě to jak bys zaplast gombík. Jo? Mm, a jakože jsem a sále, jako nahá sál a už to tam je. jo? pozor, kučera zase na kupalisku <laughs> so skalperou. Ale, ale, jinak, jinak jako samozřejmě ne, jo? Takže jako musí to být prostě ta vůně. A co hovoríš na ten trend dnešní doby, že se ty ženy začínají na sebe podobat? Ty v podstatě trošičku si z toho oboru, kde nám pomáháte vytvářet tyto modelíny. Páčí a se ti tyto silikonované, upravené? Nejkače, kače, Kačery se ti Kačený, nelíbí. se nelíbí. No. Jo, to fakt ne. A kolikrát je to ta krásná žena, jo. A, a myslí si, že jako je že, že atraktivní, ještě, atraktivní. atraktivní, prostě, no. Fakt ne. To, ale já jsem ten starší, starší takhle. Já už se možná, ten, já už možná rád. Gentleman, jako, gentleman classic. Ano, já už jsem možná rád, protože to, co jako nás může čekat, <laughs> jako, jo. Já jsem třeba mimo jiné, ještě s profesorem Veselým, to jsme byli taková dvojka, jsme dělali Eh, jako že transexuali jako jo hlavně jsme dělali female to male jako, že jsme dělali jako eh, vytvářeli jsme mužský jako mužské přirození tady z předloktí nebo se dělá ze svalu ta mm. se udělá prostě jasně to je tvoj, eh, tvoj hore, obor kde Indie napojíme mm -hmm. na močovou trubici a tak dále a či to větě oživit eh, no Jednou, jestli, jestli můžu to jako, můžeš. Ale, ale ne, aby to byl titulek, Na záver můžeš, no? ne, ne, na záver můžeš. Titule, Perličku jsme slubili. To chtějí, titulky je jako tohle. E, to se udělá takhle. Dováž e, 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 to, no, to z předloktí. Uh -huh. Teďka to takhle zvedneš. Uh -huh. Takhle to zvedneš. A teďka to takhle, jako z tohle, uděláš toho. Růručku, rů, rů, rů. A teďka, jo? Je to samozřejmě měkký. Tak já jsem u jednoho, bohužel to nemám vyfocený na to, jo? a tady do toho jsem dal skapulární nalok, čili ve jedné době dva volné naloky, skapulární i jako kapsu, ano. jako klokan. Aby si tam mohl dát nějaké vystužení. Uh -huh. Bohužel Dobré. to nemám nafocený. Uh -huh. Takže tak tak ta, ta, ta plastika je v tom dobrá, ahoj. jako ahoj. zajímavá, šťastný že, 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 že vymýšlíš. Prostě vymýšlíš jo? Když děláš žlučník, tak, tak musíš najít arterku, musíš podávat žučo a musíš stejný postup jako tisíckrát, to musíš takhle. Takže nejen mikrochirurgia, rekonstrukcia, ale v podstatě aj umění, art. Ty můžeš tvoriť. Někdy jsou jako které tě uh -huh. uh, uh, pustia. Jirko, já ja ti velmi pěkně děkuji. Uh, já si s dovolením asi takto předpřipravím pozvání i určitě na uh, nějaký další děl, protože no, je to rád, s tebou velmi zajímavé. Možná rozobereme a možná nám právě vydáte tipy. Uh, čo by som se mala spýtať pána doktora, čo vás zaujíma, aby sme to takto uh, verejně uh, spolu prebrali, protože jsou to přece len iné rozhovory jako v ambulanci a na sále. Takže já ja ti děkujem velmi pekně. Není zač, Těším se už teraz, uh, asi si zaletíme za Ohanom. Jo, klidně, do Paříže. Alebo to... ho pozveme sem. No. Možná no, už nevíc, je čas, no. uvidíme, ale to všetko sledujte uh, ďalej a já vám velmi pekne ďakujem. Ďakujem ešte raz tebe, Jirko. A sledujte nás, dajte nám určitě vědět, jako se vám tento děl páčil. No a samozřejmě, uh, ako som hovorila, na všetkých podcastových platformách uh, Spotify, Apple, YouTube, uh, alebo teda samozřejmě na našich stránkách Alma Beauty. Majte krásný deň.